Sedmý oddíl, special, neboli Isle, si pro vás připravil pohádku o princi, banditech a drakovi. A 8 paneláky a 6 továrnami žije princ Vzduchovka, který si chce vzít za ženu princeznu Diabolku. Velitelka banditů Gertruda tomu chce ale zabránit, protože se už dlouho snaží o princovu přízeň a pokouší se ty dva rozdělit. Cože? To nemyslím vážně. To si snad dělí srandu. Zjistil jsi nějaký podrobnosti? Za 2 dny se budou projíždět poslední výklad našeho mostu. Mám plán. Počkáme si tady na ně a všechny je pobijeme. Rytíři vyřídili velitelce poslání. Uteklo několik dní a princ se svojí družinou prochází kolem mostu. Ty jsi smalá! Pojďme pokračovat. Dáte zrazu! Na prince dívat položím! Ty spodňáry! Barbara! Ty spodňáry! Ano, děkuji vám. Vy jste skutečně výbordelní. Můžeme pokračovat. Princezna se dozvěděla, že prince a jeho družinu přepadli bandité. Princ se proto dohodl, že princeznu ochrání a požádá jí o ruku. Vážená princezno, tady je princ. Má Praha. Přijel jsem k vám, abych vás požádal o ruku. A zajistil vám 100% bezpečí. Pojedete se mnou. Nechte mi prosím vás, milí princi, chvíli čas na rozmyšlení. A pro vaši 100% jistotu vám tady poskytuji mou ochránkyni jistotu. Já mám něco na práci, tak chvíličku. Je pravda, že vás na cestě přepadli bandité? Ano, Já se hrozně bojím. máte důvod se bát. Vaše cesty a mosty jsou obklopeny zlými proradnými bandity. Chcete se naučit bojovat? Ano, chci. Tady máte. Takové to kroužení mečem jenom pro zastrašení banditů. Braňte se! A na stranu, na druhou! A když spadnete, musíte se co nejrychleji zvednout. Toto jsem nečekala. Jste velmi dobrá. No, ještě mám to chyteno. Musíme jít. Fakt? Družina vyrazila na cestu. V tu samou chvíli se Gertruda dozvěděla, že princezna žije a jí zabít. Tak co, pobili jste je všichni? Jsou všichni mrtví? Cože? Pojďte mě blíž. Budu si to muset zařídit sama. Zavolám svého nejlepšího přítele. Draku! Draku, přileď!
zabijete taky. Drak se vydává na cestu. Lidi papu, já taky lidi papu. Hodina, zapte brata. Ale Počívalých dráků Bas a Hmyz. Natolik, že si nevšimli příchod Gertrudy, která se vrhla po princezu. Konečně se setkáváme tváří v tvář. Teď tě odstraním z cesty a princ bude můj. Jenom myslíš. Co vyštěli? Když Princeza zabil Gertrudu, odehrál se o kousek dál velký boj s drakem. Princezno! Můj princi! O, svědíka jako hovátko! Samý draka odvezl si princezu do svého hotelového paneláku a žil šťastně až do smrti. Děkuji.